Hned na začátku tady mám pro vás jednu šikovnou věcičku, která vám ušetří hodiny a hodiny práce. A to se vyplatí, ne? Je to tenhle robotický vysavač od Xiaomi. Makej a neflákej se! Uvnitř balení najdete nejenom samotný vysavač, ale taky dokovací stanici a několik náhradních dílů, což vám ušetří starosti, až přijde čas na jejich výměnu. Vysavač od Xiaomi s dosažitelným podtlakem až 1800 Pascalů má baterii o kapacitě 2600 mAh, díky který vydrží na jedno nabití vysávat až 2,5 hodiny v kuse. Každý správný geek musí ocenit, že tenhle ten robotický vysavač od Xiaomi můžete připojit jednoduše k vaší Wi-Fi a pak ho ovládat na dálku pomocí aplikace Mi Home ve vašem telefonu, třeba z vaší práce. To se vám bude hodit, když si náhodou naplánujete nečekaný rande a nestihnete včas uklidit. Aplikace vám navíc ukazuje i stav baterie vysavače, takže víte, kdy je čas ho zahnat na dobíjecí základnu. Třešničkou na dortu je pak funkce mopování, takže nejenže tenhle robotický vysavač zamete zbytky bramborových lupínků po včerejší párty, ale taky podlahu pěkně vydrhne, že se bude lesknout jako míšenský porcelán. Jestli jste někdy uvažovali o tom pořídit si domů věrného přítele, tak tahle ta věcička je jasný adept na tuhle pozici. Pojeď ke mně, už se nečerti, no. A neboj se, večer budeme zase vysávat, nasypu ti drobečky a budeš jezdit. Chystáte se v blízké době pořídit nový komp a děsíte se výběru všech kompatibilních komponent, aby vám pak na stole přistálo takovýhle monstrum? A co kdybyste všechno dostali v takovýhle malý krabičce? Říká se přece, že i s malým kašpárkem se dá zahrát velký divadlo. Chápete mě, ne? Pusťte tam radši znělku. Vývoj jde neskutečně dopředu a proto dnes můžete mít poměrně výkonný PC v takto kompaktním balení. Intel Nook má rozměry většího tabletu a váží pouhý 1 kilo. Uvnitř se ukrývá čtyřjádrový procesor Intel Core i7 Kaby Lake a grafika AMD Radeon Vega MGL. Nekompromisní je výbava konektorů. Vpředu dvě klasická USB, jeden USB-C, vstup pro mikrofon a výstup pro sluchátka zároveň, HDMIčko a čtečka paměťových karet. Vzadu pak najdete ještě HDMI, dva mini DisplayPorty, dvakrát LAN, čtyři USB 3.0 a další dvě USB-C. Jo a ještě výstup na audio. Intel Nook se řadí mezi takzvané barebone počítače, což jsou předpřipravené kity, které si můžete sami dotvářet nebo dosestavit. Proto je potřeba si vybrat operační paměť a SSD disk podle toho, co vám bude přesně vyhovovat. Co se týče operační paměti, Nook má dva sloty s maximální kapacitou 32 GB DDR4, takže buď můžete vzít dvě nabouchané 16 GB paměti, anebo nejprve jednu a pak podle potřeby přidat další. SSDčko pak doporučuji minimálně 480 GB, tady se šetřit nevyplácí. Dneska má i kdejaký obyčejný video několik giga a samotná instalace komponent, hračka. Stačí jen odšroubovat spodní kryt a vložit na určené místo. A co výkon? Není to jen hezký těžítko na pracovní stůl? Nebojte se, není. Intel Nook v téhle konfiguraci pracuje na frekvenci 3,1 GHz, v turbo boostu až 4,1 GHz. V pohodě tedy zvládne běžný grafický programy, bez problémů si poradí se 4K videem. Ale ani hráči se nemusí strachovat, ve Full HD si s většinou her poradí na ultravysoké detaily při solidních FPS. U těch úplně nejnovějších je sice potřeba slevit na nějakým kompromisu mezi grafikou a plynulostí, ale pořád jde o solidní čísla. Co budete na Nooku milovat, je téměř neslyšitelný provoz. Při běžném používání o něm skoro nevíte. Při hraní a náročnějších operacích se větráky už roztočí, ale ve srovnání třeba s herními notebooky je to nebe a dudy. Takže si to shrňme. Dostatečný výkon pro práci a hry, tichý chod při běžném používání, ale hlavně možnost si ho nakonfigurovat podle sebe. To je celkem slušný výkon na tak malýho prcka, ne? V dnešním tipu si ukážeme něco, k čemu má většina z nás hodně rozporuplný vztah. Jen málo která věc vás dokáže jednou strašně nadchnout a po druhý strašně naštvat. Jo, je to osobní váha. Ďábelský vynález.
Ale pozor, tohle není obyčejná váha, s touhle krasavicí od Xiaomi vás i to vážení nakonec začne bavit. Už na první pohled je patrný, že by Xiaomi Mi Smart Scale díky svému minimalistickému designu nemusela skončit hned pod postelí. Je velká tak akorát 30x30 cm. Má zaoblený rohy a horní desku z odolného tvrzeného skla s nosností 150 kg. Na spodní straně pak najdete praktický protiskluzový gumový nožičky. Jakmile na váhu vstoupíte, zobrazí se údaje o váze v horní části prostřednictvím 161 LED diod. Ty jsou dobře čitelný, reagují na míru okolního světla a navíc se můžete vážit i v šeru nebo ve tmě. Až potud tedy prostě úplně klasická váha, kterou všichni dost dobře známe. Konečně se ale dostáváme k tomu nejzajímavějšímu, a to jsou chytrý funkce. Xiaomi Mi Smart Scale totiž umí spolupracovat s mobilní apkou Mi Fit. Ta je dostupná jak pro Android, tak pro iOS. A právě ve spojení s ní dostává vážně tak trochu jiný rozměr. V apce můžete například vytvořit až 16 různých profilů, kde následně váha pozná, jakýho člena rodiny zrovna váží. Pokud tedy dva lidi neváží úplně stejně, to pak musíte potvrdit osobu ručně. Největší výhodou téhle váhy je dlouhodobý přehled vývoje vaší tělesné hmotnosti. Už si nemusíte nic zapisovat zdlouhavě do notýsku, stačí se zvážit a váha všechno pošle přes Bluetooth přímo do vašeho mobilního telefonu. A když do apky zadáte i svoji výšku, automaticky po každém vážení získáte i takzvaný Body Mass Index, neboli index tělesné hmotnosti adekvátní k vaší výšce a věku. Motivace udržet si svou ideální váhu je s tou hračkou zase o kus větší, věřte mi. Dneska to bylo docela pestrý. Vysávali jsme, vážili jsme se a hráli jsme si s Nukem. Kdo ví, co bude příště? No já to vím, ale vy to uvidíte až za týden. Tak čau.